Zdár, vítám vás u pokračování The Witness a tentokrát jsme teda trošičku výš. Vyšla jsem tady ty schody a jdem se podívat, co všechno se tady teda skrývá. Když se podíváme tady ze zhora, tak máme docela rozhled. Tamhle jsou dokonce nějaké dveře, že by vedly k sejfu. Nevím, teďka nevím. S tímhle si stále já nevím rady, ale to je jenom tím, že já teďka točím už třetí díl po sobě. Takže jsem právě jakoby zatím na to nepřišla. Ale možná, že už z komentářů nebo sama do té doby to budu vědět. Takže no, uvidíme, jak dlouho nám to potrvá. Ježiš, tady toho zase je. No, tak to potěžkoště. Jo, takže tady budeme klasicky spojovat všechny tečky. Kurci, ta myš je fakt nějaká naspeedovaná. Ale bylo extrémně lehoučké. Tady to musíme objet. Dobře, to chápu. Takže to uděláme. Je to blbost. Takhle to uděláme, jo. Výborně. Tady nám to komplikují zase trošičku jinak. Takhle, no tak tohle bylo lehůčké. Tady už nám to kombinují víc. A hlavně komplikují. Jo, tohle je v pohodě. Ježíš, teď dali střed zase do středu, střed. Začátek dali do středu, no. Tohle je v pohodě. Jo, tohle je taky v pohodě. Tak, tohle byla hračka. Tady je další zhovadilost. Takhle. Tohle taky lehoučké. Teď nám tady něco tady straší. Co to je? Ono to vypadá nějak podezřelé, jak je to žluté. A myslím, že začnu radši tady. A tady je to asi jedno, jak pojedeme, nebo my nevidíme třeba nějaké zábrany, nebo co tady jde. Aha. Takže ono to zabliká jenom, když to nebudeme mít zebrané. To je velice milé. Tak, teď už je to správně. No a teď si to zapamatovat, že? Takže zkouška. Tady. Jo, to bliká furt, dobrý. Jak si to zapamatovat? A už to přestalo ještě jednou. Takže tady je. Jo, už jsem přišli jsme o cíl. Tady bude konec, jasně. Tady se dodrbeme sami o sebe. Takhle to nešlo, tak moment ještě jednou. To je fakt komplikované. No, tohle je jako lehoučky. Tady ty tři, nebo čtyři si pamatuju. Ale ještě mi zbývají tady ty dva. Takže to vyřeším, ten jeden vím, jak vyřeším. To dám prostě takhle konec. Ale ještě mě zaráží tenhle ten hajzlík. Takže to dáme takhle. Tak. Jsem asi nevyřešila, že? Jo, tak vyřešila. Dobře, hurá. Tak tady předpokládám, že nám to ukáže teda, kde nám chybí tečky. Takže tady. Jo. Jo, dole, dobře. Jo, takže v obou dvou rozích. No, tak já nevím, takhle to zkusíme projet na prd. Tak takhle. Jo, jasně. Takhle. Jo. Tady máme nějaké zajímavé věci. No, uvidíme, kde jsou tečky. Takhle jsou tečky. Ne, ještě jedna. Takhle jsou tečky. Finito. Ukaž tečky. Tak. A teď nevím, kolik nám tady chybí, ale to je jedno. Kruciál, fakt jsem to. Počkej, nějak, já nevím, dáme to takhle. Jo, aha. Tak ještě jednou.
Kdybych to jela takhle, tak nám chybí tady dvě. Jo. A mně začíná být trošičku složité. To si snad ze mě děláš srandu. Tady takhle. Já vůbec nevím, takový šmodrchanec tady uděláme. Je. Co mi chybí teď? Nic. Dobře. Ježíš, jak si mám tohle asi zapamatovat? Jako v nejhorším zase můžu začít fotit, ale já nechci podvádět touhletou formou. Radši si procvičím paměť. Takhle, takhle. A teď tam někde něco bylo, nevím kde. Jo, aha. Ještě dřív zatáčka. Takhle? Jo. Hele, oni nám mění normálně tvar. O kruci. Tak, teď je to jako nezvyk? Ježíš, nemotej se. Nezvyk a člověk je z toho na nervy. Takhle, tenhle. A teď nevím, kde to bylo, to další. Jo, ještě tady dole je. Ježíš, teď nevím, jak to bylo. Je! Takhle, takhle, takhle. Vlastně nejlepší, když to takhle nebude. Nebojte, my na to přijdeme. Tady to poslední teda dáme na všechny tři. Hurá! Tady je to předělované. Prostě nám to chybí ty příčky. Příčky, chybí nám to příčky. Na, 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 na. Nevím, jak to bylo na konci. A máme to dobře. Juhu! Tak to je všechno? To je všechno z téhle části. Tuhle máme taky. To je všechno. To jdem zpátky dolů. No dobrá. Tak zase dolů. Zkusíme jinou odbočku. Tady je teda jenom výhled. Není tu žádný audiolog. No, to by bylo už moc nápadné, věď. No každopádně tohle evidentně nemělo být odhaleno všem. Už jen vzhledem k tomu audiologu. Dobrá, zkusíme tuhle tu šílenost. O trojúhelníčcích víme, že se máme dotýkat dvou, no te tří, počkat, tak jsem to pokašlala už předtím, jo. Dvou stěn, když jsou dva. To jsem pokašlala. Počkej, tak, když to... Já to je fakt jenom jedna. Já, tady jsou dvě teď. Tak to jsem zabudla už někde jinde, že? Ne, to je takhle. Nevím, uvidíme, jo? Když tak to uděláme znova, samozřejmě. Aha, a tak tam už mám dvě, teď vidím. To byla chyba. Tak já pojedu zpátky a zkusíme to napravit. Oh, moje nervíky. Jedna, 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 jedna. Tady je všude jedna, je to tak? No jo, a teď já nemůžu vjet z někama, protože by to bylo víc. Prostě kde jsou dva trojúhelníčky, tak se musím dotknout dvou stěn. Takže buď těhle dvou, nebo těhle dvou, nebo tady té a tady té. Ale když je jeden, tak se můžu dotknout jen jednou. A tady zase dvoj. A cíl je teda nahoře? Jo. Tak, no víte co, zkusíme to. No a teď já už nemůžu dolů, že? Tím mám teda dotknuto obou. Jedna. Dvě Honza jde. Tady opět můžu, a tady nemůžu. A tam už jsem dotknutá. Teď mám dvě tady, dvě tady. Tady mám jenom jednu. To je chyba. Tady mám dvě, tady mám zase jenom jednu. Jasně, no. To je problém. Moment, tak já si to asi nakreslím na papír, ať to mám jakoby v rovině, protože teď si to neumím představit. Že by?
Ne? Kruci písek. Nakonec jsem si to nenakreslil, ale zkouším to prostě na tom sloupu, protože se mi to prostě jednoduše nechce kreslit. Furt nic? Přitom to vypadalo tak nadějně. Někde je chyba, ale nevím kde. Tak, po zhruba 10 minutách nenápadný střih a já se asi po 2 nebo 3 týdnech vracím k natáčení, takže hurá, konečně dotočíme fitness. A mám tu od vás radu, jak se teda vypořádat s tady tímhletím puclikem, takže to jdem zkusit vyzkoušet. Takže, Erik mi tady píše 2 hore, 2 doprava, 2 dole, 1 doprava, 1 nahoru, 2 doprava, 2 nahoru, 4. 4 doleva, no dobře. 2 hore a pak už k cíli. Moment, já se na to podívám. Tohle by tam bylo. A jo, ale to by mohlo být. Jo, ježiš, tak děkuji moc. Tohle je fajn, akorát jsem se teď pro změnu zase zasekla při tom sloupku, takže ten se budeme snažit vyřešit. A ještě mě hrozně zajímá, co je tady. Takže se tam půjdeme podívat, zkusíme vyřešit tady ty dveře. A já se pak samozřejmě ještě vrátím tady k tomu ošklivému sloupku, který se mi teď nedaří. Ale vzhledem k tomu, jak dlouho jsem to nehrála, tak třeba mě prostě napadne, jak to vyřešit a jak se k tomu vrátím, tak to bude hned. A nebo taky ne, uvidíme. Tak, tady to přeběhneme všechno. Tady máme ten výtah, o tom víme. Pak je cesta nahoru, to tam jsem ještě vůbec nekoukala. A tady teda, jo. My musíme vlastně se dotknout vždycky jenom jedné strany, že jo? Aha. Momentum. No, ne, takhle. No a vlastně takhle můžu. Tady nahoru. A takhle. Aha. Wow. No je to tma jak v pytli. Kde to jsme? Aha. To jsme tady. U barevných vod. Ale to by mě nenapadlo, že tady je skrytá cestička. To vůbec nešlo vidět. Dobrý, no. Tak ale máme tuhle tu v úvozovkách zkratku otevřenou. Tady máme takový nebezpečný pohled dolů. Naštěstí tam nejde skočit. A teď se teda podíváme tady, co nás čeká. Jo, tady jsou taky nějaké dvířka, ha? Sluníčka. A moment, to asi úplně nepůjde. Takhle by to mohlo jít. A to jsme... Jo, a to je ta zkratka, kterou jsem se divila, že jsem nevěděla vlastně, s kam ji otevřem. To jsme opět nad těma barevnýma vodama kousek dál. Ale tady jsme se vlastně už dívali z téhle strany a nešlo nám to otevřít z nějakého důvodu. No, už víme z jakého. Ale tím pádem tady všechno máme krom toho sloupku. Já se ještě pořádně porozhlédnu. Tam je sloupek, tady nahoře by měly být ty dva druhy tabulí, které mám podle mě vyřešené. No, tady jsou ty zelené a tady jsou tady ty s těma tečkama šílenosti. To všechno máme. Pokud jste si náhodou všimli, že jsem někde něco ještě přehlédla, tak se nebojte ozvat. Já se k tomu pokusím vrátit. Ono totiž, než vůbec jakoby ukončíme hru a vyřešíme ty sloupy, nebo po vyřešení těch sloupů si udělám zálohu, protože vám chci ukázat ještě ten bonusový konec. Takže není problém se jako kdykoliv k té hře ještě vrátit a dořešit nějaké resty, které nám tady zbyly. I po jako ukončení série, i když bych to samozřejmě dělala nerada, ať už to máme z krku. Ne, že by mě ta hra nebavila, ta mě baví v pořád a velice, ale už by to chtělo opravdu jako seknout tady s tou sérií. No a tady asi ale opravdu už nic jiného není. Dobrý, tak já se vrátím k tomu sloupku, zkusíme ho dořešit. Tam předpokládám, bude hodně střihu, protože se na něm zaseknu zase. A no, uvidíme.
Ten by měl být tady, ano. Jo. Stejně by mě zajímalo, co se dozvíme na konci, jestli když vyjedeme nahoru tím výtahem nebo dolů, nebo já nevím, kam odplujeme, tak jestli nám nějak objasní, jak ten ostrov vypadá, nebo cokoliv. Vím, že v bonusovém konci ho uvidíme normálně z vrchu, stejně tak, jako nám byly postovány screeny během prostě oznámení hry a tak podobně. Tam to mají pěkně promakané, ale jak tam udělat, kruci, písek. Krucinál, tohle je fakt jako těžké, já mám totiž hrozný problém si ten sloupek představit jakoby jako plochu, protože vy ho objíždíte i z tady té strany, i z tady té, takže sice máte 6 políček, pokud se nemýlím, 6 prostě sloupečků, ale když si to nakreslíte a vy můžete jet vlastně i doleva, i doprava, tak si to musíte prostě uvědomit, že se to spojuje potom na druhé straně, že to zase vyjede a tak podobně. Ne, tohle mám hrozný problém si to představit. Se prvně zkusím zbavit tady těch spodních, nebo já nevím, co s tím. Tady všude musí být jenom jeden dotyk, takže to bude asi obtížnější. Kroce, někde mi to asi ujelo, nevím kde. A teď už to nevidím, takže smůla. Někde jsem měla dvě nebo jenom jeden dotyk. Prostě nějaká chyba někde, ale nevím kde. Tohle vypadá docela nadějně. Jo, mám to. Ježíš, co to je? Tady je další tajná cesta? Počkat, nebude to souviset nějak s nějakým výtahem nebo s něčím, kde už jsme byli. Já tam nevidím, co tam je. No dobrý, tak to jdem zkusit otevřít. Jak to mám vynulovat? Proč tu máme zase jenom 3 sluníčka? Mě hrábne. No uvidíme, zkusíme z toho něco splácat, třeba ono se to zase vezme barevně, že jo, no moment, to nepůjde. Jenom potřebuji zkoušet, jo, nic to, nikde nic nebliká, takže to je nějaký rozbitek, když to nebliká, Já nevím, co to sluníčko tam dělá. Jakoby, co je tam za problém? Když to dám takhle, tak si taky nepomůžu, že jo, Tak já nevím, já jsem snad vyzkoušela všechny možné varianty, kdy to sluníčko je jenom s jedním čtvercem, nebo je s více čtverci, nebo jsou tyhle dvě zvlášť. A ten tvar prostě dodržuju a nějak to jako nesedí vůbec, nevím proč. Prostě asi jsem přehlédla nějaké pravidlo, nebo vykouřilo se mi z hlavy, nebo cokoliv. Tohle funguje? Ale mně přijde, že jsem fakt zkoušela všechny možné varianty a že to vyšlo úplně na stejno, to, co jsem tady předváděla. No tak já nevím. Hlavní je, že se to otevřelo a hele, poslední safe, výborně. Tak tady se zaseknu na těch dveřích, už je mi to teď jasné. Aha, já nic nevidím. Juh. A co je tady? Wow. Ježíš, to bude puzzle, že jo? Ježíši. To se mi nelíbí. Já tady nechci chodit. Každopádně to není aktivní, jo? Je to vyplé. Ale vypadá to, že nějak asi budu muset... No, mně se zdá, že jsem něco takového viděla v traileru a že z toho budou vyjíždět zdi a že budete muset prostě tímhle způsobem projít tím bludištěm. To je něco hroznýho. A tady to je sklo nebo tma nebo... Já nemám ráda tmavé prostory, kroci písek. Hej, halo, jo, to nefunguje?
A tak co mám udělat, aby to začalo fungovat? Protože ten cíl je prostě, nebo cíl, začátek je jako neaktivní, nejde ho nakliknout. Jo, to je ale fakt tady strašidelné, docela upřímně. Tady ještě vytéká nějaká voda. A on není aktivovaný, ten safe, takže ho nejde jakoby skrz mezeru ve sloupcích aktivovat. Jo, my asi prvně fakt budeme muset splnit třeba tohle. No, já zkusím dojít někam jako na konec a podíváme se, jestli tady není někdy nějaká aktivní obrazovka nebo něco. Foj, ale nelíbí se mi to fakt, že ne. Jo, tady to pokračuje. Co to je tady, krucinál? To je všechno povypínané, dobře. Ale každopádně tady je hromádka dalších puzzlů, to aby jsme se jako... No, tak se to ještě natáhne. Jú. Dráteček. Wow, co to je? Ha? Je to asi neaktivní. Ty kráso. To je fakt velká jeskyně, krucinál. Hele, tohle jsem viděla taky někde. Co to je? To se dá přehrát? Neříkej mi, že to bude časově omezené nebo něco. Wow. No dobrá. Pokusíme se to rychle vyřešit. To jsou úplně ty nejjednodušší ze začátku, jak kdyby. Dobře, no tak tady to beru zpátky. Tam udělat. Aha. Jsem přepískla. Ještě tady je bílá. Takže takhle. Aha, tak... No ale to je blbost. Každopádně ta hudba je příjemná, což o to? Počkat, jak tam dělat? Jsem nějak přerušit ty černé nahoře, ale já nevím jak. Vlastně ono je jedno, jak tady budeme, že po přerušování. Tam jde o toto hlavně. Oddělit. Pěkná skladba, doufám, že mi to nechytne nějaký copyright nebo něco. Jo, aha, jsem vůl. Nevadí? To jsme jako hotovi tady, ale co s tím dál? A. Ah. OK. Momentum, já doufám, že to vážně není časově omezené, si je tak se oběsí. A dráteček pokračuje. Hromada věcí, tak to zase bude navíc dílu a já se nestínu rozloučit. No nevadí. Co jsem kde zapojila, kruci? Tady dole to pokračuje asi a tady je co? Já to potom. Pravděpodobně. Jo, teď je to aktivní. Jo, to je zrcadlení. A to je pěkná skladba, kruci. Jo, aha, tam je to zajebákované. Já to asi mám barevně spojit. Ne, zasínej mi to, krucinál. Jestli to bude na čas a budu tom se dopakovat, tak už to udělám samozřejmě jako offscreen, ať vás s tím nezdržu. Já nevím, jestli ty barvy mám opravdu dodržovat. A já se musím prohodit, jo? To bude hovadina. A nebo vlastně já můžu jít tady, já jsem idiot. Na.
Jo, to se budete zrychlovat, že jo, a bude to jako napínavé, no. Krci, já se nemám jak vrátit. A, neklikej. Aha, já to tam nemám jak dojet do cíle, pardon. Já tady tu žlutou nedodělám, krucinál. Do prči. To mi dělají na schvál. Ale rozhodně to chválím, protože tohle je jedna z nejlepších skladeb, že jo, samozřejmě na světě. Krutci písek. Je fakt časově omezené, ne? A mě hrábne. Tady to máme, podle mě hotové. No ale tohle není aktivované, krutci. Jo, tady ještě něco. Tak. A tady je to aktivované teď, aha. Prosím, nevypínejte mi to. Jede to zatím furt, nebo ne? No a je to vyplé všechno do prdele. Jdem zjistit, co se stane, když to znova zahraju. Jestli to budu muset řešit od znova, anebo jestli... Nebo jestli se rozsvítí to, co jsem všechno už jako pořešila. Ale tohle je dobré psycho. Já to fakt musím dělat asi od začátku. No jasně. To se děláš srandu. No tak já se jako vynasnažím s tím pohnout, ale nic neslibuju. To je snad dají jinačí, nebo mám halucinace? Houby. A kde to je? No a vidíte to, už se začínám ztrácet. Pak je problém. Však tady to svítí, halo. Ale tady je taky asi, že jo, takové to tajné. Z tady té strany řekněme třeba. Já to pustím ještě jednou a nějak to pořešíme, jo? Aha, to asi nepůjde. Aha, to je zase úplně jinačí. To si děláš srandu. Jen na přeskáčku, takhle to nebylo. Já to až na konci vezmem. Tady to mám všude. Ještě tady. Rozhodně jsem spokojená s vážnou hudbou. Hlavně, že tady nedali nic otravného. Nějaké disco nebo nějakou vymývárnu mozku úplnou.
Ale jak tam dělá tady? To je vůbec reálné, ty vole? Aha, já se vím, kde dělám chybu. Nedělám, nevím. Jo, já to tady nerozdělím, ty vole. Woho! Jaj. No a stejně jsme tady jako k ničemu nedospěli. Já to musím vyřešit nějak tady totiž, no. Aj. To je opravdu těžké, jako no. Proč oni mi to teď vypnou všechno? Papa, puzlátka. Dobrý, no. Takže za úkol je to prostě vyplnit rychle. A ještě nějak pořešit tady ten puzzle, kterého já jsem úplně nepochopila. A je to docela složité. Nějak musím pořešit ty trojuhelníčky. Takže prostě budu opakovat, dokud mě to bude bavit víceméně. A jak mě to přestane bavit, nebo mi to začne jít na nervy, tak se na to asi vyprdneme, uvidíme. Prostě tady jde o to vám to ukázat, jak to vypadá, co je tady za koncepty a všechno, a vyřešit to je jako až ta druhá věc. Takže já to tady ještě zkusím a ozvu se vám. Jako čekám, kde narazím na nějakou tabuli, která bude prostě datelná, ale tady žádná aktivní není teď. Jo, díky za ohraničení, chlapci. A tady je něco. Ten problém je, že já nevím, kam jít, jako jo. Že to se mění furt? No, nevím co s tím, takže se půjdu podívat na YouTube, jestli už to někdo neřešil. A zjistím, co se tam všechno má udělat, jestli já nevím. Jako samozřejmě, jakoby aktivovat všechny tady ty tabulky, to by byla úplná šílenost a nedalo by se to stihnout, takže v tomhle to asi spočívat opravdu nebude. Ale jde o to prostě aktivovat řetězově všechny tady ty pocliky. S tím, že vlastně tady z těch tří je asi správná jenom jedna varianta, pokud se nemýlím. A tím aktivujete tady to bludiště, kde se zapínají ty stěny. A vy prostě díky tomu dojdete k nějaké obrazovce, kde je puzzle s trojuhelníčkama. Ale já nevím, co se stane, když vyřeším ty trojuhelníčky, protože tady nám to neodemklo, ty obrazovky. Tím pádem se ani nedostaneme k sejfu, ale my naštěstí víme, co se tam právě skrývá v tom sejfu. Bude tam podle mě poslední šestý papírek k pátému, tuším, kinu. A to by mělo být to hodinové a něco o IT a o počítačích. Aspoň tak nějak, myslím, že něco takového tam bylo. Což vám hodím teda do odkazu, nebo prostě do popisku vám hodím odkaz na to video, na to hodinové a něco, protože to bych stejně nenahrávala, jak už jsem naznačila mnohokrát předtím. A já se ještě teda podívat opravdu
Jak se tohle řeší? Jestli je jako jediný krok, tady já nevím, třeba zaktivovat tři obrazovky a ty vyřešit s trojúhelníčkama, tak se o to pokusím a jestli to bude něco šíleného, tak vám samozřejmě řeknu, o co jde. A možná se na to vybodnem, protože no vidíte prostě, že to je na čas. Já věci na čas nesnáším. A ne, nejsem na nervy z toho ani nic podobného, ale někoho samozřejmě mrzí, že to nebude mít hotové. Jo, a tady ty obrazovky se dokonce měnily během pochodu a jsou prostě zamčené, nejde to s nima. Takže uvidíme, co s tím. Tam nahoře koukám je taky nějaká cesta, nebo tam jsme možná chodili? No, možná ne, nevím. A no, takhle to vypadá. To je tady tohle, jinak máme vyřešené všechno. Tady se nám akorát prostě odemkla tahle ta místnost. A pravděpodobně to bude mít teda něco společného s tím sejfem, ale jak říkám, my víme, co tam je. Takže prostě to nevadí, že si to neodemknem, jde jenom, já jsem vám to prostě chtěla ukázat, ale jestli to bude něco nad moje výkony, a tak se na to vykašlem prostě. A půjdem si konečně jakoby otevřít konec hry a ukázat bonus a tak. Tak jo, já vám teda děkuju za rady a snad vám tohle k něčemu bylo. Já vám děkuji za pozornost a mějte se. Ciao.